Vítám vás u dalšího stavicího videa a konečně tu máme týden, kdy nebyl R2D2 ani žádný Iron Man nebo modely 1:43 rally závodní automobily a konečně byl zase čas na krásnou kobřičku. Ačkoliv tenhle model není žádná úplně velká novinka, tak si myslím opravdu pořád, že je to jeden z nejlepších modelů. A jestli třeba uvažujete nad tím, do čeho dál jít, tak si myslím, že rozhodně stojí za zvážení. Jinak, když jsme u modelů Agora Models, tak celkem nedávno vypustili další tajuplný obrázek vlastně ve svém newsletteru, kde je vidět auto přikrytý plachtou. Takže samozřejmě podle tvarů je asi celkem poznat, že to bude nějaký supermoderní sporták. Schválně hoďte mi do komentářů. Já jsem tam obrázek, co si myslíte, že se pod tou plachtou skrývá, co bude ten další model, který Agora Models na nás chystají. Než budete koukat dál, určitě nezapomeňte kliknout na odběr a taky na zvoneček, protože pak vám neuteče žádný pokračování stavby modelu nebo různý recenze a podobně. A samozřejmě pro mě je to ta úplně nejlepší a nejhezčí motivace, když vidím, že se vám ty videa líbí, že máte zájem o nich vědět hned, jakmile vyjdou. Ale zpátky k tomu modelu. Máme tady pek číslo 9, takže až ho doděláme, tak se vlastně dostaneme do 3/4 modelu Cobry. Já musím říct, že teda na první pohled ta krabice nebyla úplně moc velká, nebyla úplně moc těžká a nebylo v ní úplně moc dílu, takže jsem zvědavý, co z toho nakonec bude. Tak to nebudem zdržovat a jdem se do toho rovnou pustit. Začneme číslem 65, který já už jsem si šikovně rozbalil a nepustil nahrávání. Takže proto už ho mám takhle načnutý. V tom čísle 65, tak máme takhle 3 takovýhle 4 plastový díly. 2 takovýhle menší detaily. Takže úplně na první pohled to číslo není nějak zvlášť jako obsáhlý. A potom takhle jeden druh spojovacího materiálu jenom. Takže opravdu pár kousků. A nicméně ale budeme potřebovat díly, na který už jsme celkem dlouho nešáhli, jako je třeba tady ten rám právě za řidičem, ten kovovej. Ale pak ještě tady tu přepážku s tou technikou, kterou teda jsme dělali minule. Takže koukám, že se mi tady vytáhne nějaký kabel, tak to opravím, ať to máme a jdeme se do toho pustit. Tak a v první řadě já si vemu právě takhle ten kovový rám a tady tu v podstatě prostředně dlouhou kovovou část, plastovou část, jo. Přijde mi to takhle do toho zúžení na tom rámu, takhle tou spojovací částí dolů, aby mi to mířilo. Jo. Je to z toho důvodu, že až to tam budu přidělávat, tak ty protikusy, tak tady mají takovýhle výřez, který mi musí zapadnout do toho kovu. Takže takhle si to tam dám a takhle na jednom místě to tam zašroubuju. Jo, vlastně tady na té straně, pro mě je to pravá, pro vás to asi bude levá, tak ten šroub dávám, nebo ten vrub dávám z vnitřní strany, kdežto takhle na té druhé straně tam je překvapení a dává se z vnější strany. Takže takhle. Tak, jakmile to mám takhle připravený, tak si vemu právě tady ty malý detaily, ty oka těch pásů a ty jenom zatlačím takhle tady do těch otvorů. Jo. Oni jsou zase profilovaný trošičku, takže je to tam vždycky takhle jenom jedním směrem. Tak, byl první a jdem tady na to druhý. Tak, super, super, to bychom měli. A teď si vezmu takhle ty pásy a těma okama tak je vlastně takhle provlíknu. Tak na jedné straně a na druhý. Dobře, na druhý to jde blbě. Tak ale už to je. Tak, takže takhle to máme a tohle nechám zase chvilku spát, protože se pustíme do tady té části.
Tak a tady má člověk v podstatě jenom jeden jediný úkol. A to je tady tu výstuhu plastovou takhle zatlačit do té přepážky. Jo, jenom takhle a to je v podstatě všechno. Jo, konec tohohle čísla. Takže jdeme rovnou na 66. To vypadá trošičku veselejc. Jo, je tam halda různých malých kousků. Tady vypadají o dost zábavnějc než ty dílky teď. Tak, máme tady takhle plno různýho potrubí. Jo. Zase, jak je u tohohle modelu zvykem, tak jsou tady udělaný i opravdu kovový detaily na tom. Jo. Vypadá to fakt parádně, minule jste to třeba mohli vidět u těch palivových pump, jo, že opravdu jsou zpracovaný dobře. Tak a máme tady zase ještě jeden pytlíček se spojovacím materiálem. Takže to si připravím a jdem na to. Tak a v první řadě si vemu tady tu olejovou nádrž. A najdu si tady ten menší kus toho potrubí. Tak a to by mi tam zase mělo sedět jenom jedním možným způsobem. Tak zase je to z jedné strany na zemi, evidentně výborně. Zase je to z jedné strany sploštělý, takže jenom najít, jo, takhle, super. Super to bychom měli. A teď se mu tady to druhý potrubí a to tam v podstatě dám úplně stejně. Jo, takhle ho tam zamáčknu. Takhle jakoby se mi ty trubky tady, jste to viděli, dobře, co uvidíte, budou jakoby křížit. Tak a teď si vemu tady tu stříbrnou část, tady tu víčko. A to je jenom takhle dolů. Nacvaknu. Tak, paráda, super. Tak, teď si připravím jeden takhle ten vrut stříbrnej a umístím tu celou sestavu, když se mi to povede, takhle vlastně na plocho do té přepážky. Jo. Je tady větší a menší díra. Takže doufám, že to bude v pohodě, super, jo, ty trubky tady takhle krásně kopírují to, co už máme postavený. A ze zádu, tak to tam tím jedním vrutem připevním. Tak, super, hned to vypadá zase detailnějc. A poslední, co uděláme, tak je připojení tady toho potrubí, který v podstatě jenom takhle sem namáčknu. Jo. To je v podstatě všechno. Ale musím říct, že ta přepážka, ta se mi fakt líbí. Jo, kolik je tam přístrojů, jo, jak je detailní. Takže za mě fakt paráda. Jenom tenhle kabel by teda nemusel furt jako opouštět své stanoviště. Ale jinak úplně super, takže to si takhle dám na stranu. A jdeme na číslo 67. Tak. A v čísle 67 to vypadá už na něco techničtějšího zase. Jo, máme tady takhle vlastně kardan řízení. Fakt teda hodně dobře zvohejbanej, jo. V podstatě na třech místech se mi ta hřídel láme. Takže to bylo asi celkem zajímavý. Takhle kovový usazení, nejspíš toho hřebenu řízení. Koudle nějakou plastovou věc, co mi to tam nejspíš bude držet. A dva pytlíčky se spojovacím materiálem, takže pro jistotu nechávám si to u toho, abych věděl, co je co. Tak udělám si tady trošku místa, protože teď ho určitě budeme potřebovat. Tak a vezmeme si takhle ten podvozek rozestavený a
Teď to bude asi celkem boj. Asi o to, jestli něco uvidíte vy nebo já. Tak já to nějak zkusím vše obecné spokojenosti a uvidíme. A v první řadě budeme potřebovat právě tady ten kovový kousek, který mi tam bude držet to řízení. A ten mi přijde takhle sem, jo. Přijde mi tam na dva šrouby a drží tam ještě na takovém jednom trnu. Takže takhle dvěma šroubama 0,5 to tam přišroubuju. No, uvidíme, jak to půjde. Když to půjde blbě, tak zase tradičně kapka oleje a ono to půjde líp. Já se snažím dělat nějak, abyste viděli aspoň. Trošku něco, tak uvidíme, jestli to půjde. No, bojím se, že ne. Bojím se, že ne, takže vám to pak asi otočím až na výsledek. Jako celkově, když to jede, tak to jako nejde vůbec dobře. Musím říct, že teda s tím asi budu chvíli bojovat. Tak, jeden. Šrouby jsme měli, ještě sem zase vrátím takhle to, co upadlo, jo, a vlastně takhle sem jsme dali ten držák toho hřebenu řízení. Tak a teď přichází řada tady na tu děsivou řídel, kterou musím takhle provlíknout vlastně tady těma tím výfukovým potrubím od motoru a dostat to až na místo z toho, aby mi to jako ideálně vypadlo někde. Takže to se mi snad povedlo. Aspoň takhle nakloním, jste něco viděli. Tak a přiklopím to právě tady tou plastovou částí. Tak a tu tam zase přichytím dvěma šroubama. Tak zase je to do kovu, takže kdyby to nešlo, tak trošku oleje. Tak a mně to nejde. A bych možná spíš řekl, že já na to mám jenom co jako malý šroubovák. No. Jdem pro volej a pro větší šroubovák. Tak uvidíme, jestli to tímhle nepůjde líp, ale nejde. Takže si to vyndám a... Tak, takhle do každé té dírky dáme kapku oleje, normálně klasickýho. A... Zrovna jako to řízení člověk opravdu chce mít utažený dobře. Tak zkusím ještě větší šroubovák. Je. Tak, paráda. Tady to teda normálně to dělám pH 0,0 a tady to je teda pH 0.
Tak, paráda, paráda, tak to bychom měli. Tak, zase nebyla to úplně obsáhlá stavba teda. A koukneme se rovnou teda, co pro nás má číslo 68. Tak, a tady to vypadá na pokračování toho řízení. Tak máme tady už konečně ten hřeben. Tak máme tady takhle kovovej hřeben řízení, takhle dvě pružinky, uvidíme. A tohle vypadá na tyč od volantů. Takže budeme potřebovat volant, doufám, že jste to neztratili. A takhle určitě tu palubku. Tak, no, to zase bude sranda, když jsem se kouknul do toho návodu. Tak začneme pořádnou divočinou, vemu si takhle tu tyč k tomu volantu, protáhnu ji takhle do té palubky, jo, tady tím širším koncem. A pokusím se na to nasadit volant. A v návodu opět kreslej palici, kterou já už jsem si pořídil. Takže spíš tam si takhle hodím ještě kus. Něčeho pod to. A ten volant moc jako nedecimuju. A hlavně ho tam dám tím správným směrem, co by asi taky chtělo. Konce se mu asi ani jako moc nevohnul, to se jako až divím, a jde s ním otáčet. Takže mise úspěšná docela. Super, super, musím říct, že s tou palicí je to dost jednodušší, než jak když jsem bojoval. Tyjo, co to bylo? To byla ta Eleanor, myslím. Se nejsem jistý, ale takhle jako za mě, super. Tak, zase si tady musím vytvořit místo. Jste jako z toho něco měli. Tak a ty pružinky, ty mi patřej takhle na ty těhlice tady. Tak na každou stranu jedna. A přikraju to ze zhora. To tam jde správně. Takhle tím hřebenem toho řízení. Tak samozřejmě jako je fajn mít srovnaný kola. Je dobrý, že člověk ještě jako zatím nemusí řešit srovnání těch kol s volantem. Tak, super, super, vyzkouším, že se to tváří jako že dobrý. A jdem to tam přichytit právě těma šroubama, který jsme tady měli přibalený, který mají ze zhora takovou velkou plochou hlavu, aby mi to tam hezky drželo. Tak, a ty teda jdou úplně v pohodě, tam není potřeba žádný volej nic. A možná dokonce i trošku třeba něco vidíte tentokrát, co dělám, to bych měl velkou radost. Tak, paráda, paráda, a tady si takhle vylovím konec toho řízení a zkouším, jestli se mi to všechno v pohodě otáčí. Tak, jo, úplně paráda. Super. Tak, ale
tohle si dáme na stranu a jdeme se pustit do čísla 69. A v tomhle čísle jste možná čekali ten modrej Guardsman Blue kryt kufru, který teda na mém modelu ale nebudete. Tak, já jsem si totiž ten kryt toho kufru vyndal už dopředu, protože jsem se rozhodl, že moje kobřička, když ta Guardsman Blue je nádherná barva, tak nebude modrá, ale bude mít asi moji nejoblíbenější barvu na autech a na motorkách. A to je takhle Candy Apple Red. Jo. Já jsem se s tím lakováním tohodle fakt jako mořil. A jsem rád, že to dopadlo aspoň takhle nějak, když to mohlo dopadnout teda líp, ale moje auto teda nebude modrý, bude červený. Teď je asi takový nejlepší čas přerušit v tom stavění sám sebe a trošičku se víc kouknout na to lakování těch modelů. Já musím říct, že za ty roky tak opravdu pořád víc a víc na Facebooku a podobných sociálních sítích nacházím vlastně úpravy těch modelů, který dřív si pamatuju na začátku začínaly opravdu drobnostma. Jo. Ale teď už furt víc a víc tam mění i celý lak toho modelu, jo, aby byl reálnější nebo prostě, aby to třeba byla barva vašeho vysněného auta, nebo v případě těch českých modelů třeba vyloženě barva, kterou jste znali jako děti, měli třeba v rodině. Jo. Což je super, protože opravdu je vidět, jak se tahle modelářská scéna opravdu v Čechách posouvá. Jo. A že tady ty modely, tady ty big scale modely, tak opravdu si začínají upevňovat trošičku nějaký místo, myslím i mezi takovýma opravdu kovanýma modelářema, který byli dřív zvyklí jenom na ty plastový modely a tak. A myslím si, že právě tyhle lidi, zejména tak zúručujou ty svoje schopnosti prostě s tím weatheringem, jo, a s tím barvením. Právě i u těchto modelů, jo, i u různých úprav, jo, jinak vedení kabelů různě zatmavit světla, aby to prostě bylo reálnější. A to je fakt super. Každopádně, jak vidíte, tak já jsem se zaměřil na relativně opravdu dost velkou modifikaci a to je kompletní změna toho laku auta. A protože jsem nejspíš absolutně nesoudnej v odhadování svých schopností, tak jsem se vybral celkem opravdu velký oříšek. Jo. Místo toho, abych zvolil prostě nějakou hezkou, jednoduchou barvu, klasickou prostě, a člověk to měl za chvíli zmáknutý a vypadalo to dobře, tak jsem se pustil do vlastně candy laku. Konkrétně se jedná o Candy Apple Red a já musím říct, že ačkoliv červená není moje oblíbená barva, jo, jak asi vidíte z mýho loga, tak je to modrá, fialová a takovýhle barvy, tak co se týká aut, motorek, jo, a tady těch věcí, tak opravdu tu Candy Apple Red považuji za asi nejkrásnější barvu a líbí se mi opravdu na těch autech nejvíc. Takže to v podstatě pro mě byla jasná volba, jak se pokusit ten svůj model zprznit. Ta Candy Apple Red, kromě toho, že odkazuje na skutečnou barvu prostě ze vzorníku, tak zároveň hlavně právě tady v tom průmyslu úpravy aut, motorek a tak, odkazuje i na velmi specifický způsob lakování, jo, který pak dává takový hodně zvláštní výsledek, kdy ta barva vlastně jakoby vypadá furt mokrá, jo, taková zářivá a takový prostě to, co mají ty mokrý povrchy. A když říkám specifický způsob lakování, tak tím myslím složitý. Já když jsem sundeval vlastně lak, ten originální, tu Guardsman Blue barvu z těch dílů, tak jsem vlastně zjistil, že u toho výrobce oni se s tím úplně zas tak hlavu nelámou. Prostě veme se ten kov a prostě normálně si to na to nastříká přes to ty bílý pruhy a hotovo. Jo. To tenkej lak, tenká vrstva, v podstatě nic složitýho. A tím se dostáváme právě k té složitosti toho candy laku. A možná já vám popíšu nějak ten průběh, jak to u mě probíhalo a možná bych byl rád, kdyby opravdu kdo někdo tomu rozumí, jo, daleko líp než já, tak mě třeba upozornil na to, jak to třeba dělat líp, nebo v čem by mohly nastat chyby, v čem by mohly nastat problémy. Jo. Já už to mám hotový, takže říkat mi, že jsem to udělal blbě, tak už asi jako na tom nic nezmění, ale spíš upozornit na to, na co si dát příště pozor, nebo na co jiní lidi by si ten pozor dát měli.
Základem úspěchu tady u změny laku na těch Big Scale modelech je příprava. Ta příprava je opravdu důležitá a je to základ. Takže to znamená komplet odstranění té staré barvy. Jo, opravdu to nestačí jenom zmatnit, prostě zasmirglovat. Zkoušel jsem to taky, ten lak na tom držel opravdu prachbíně a dělal bubliny a opravdu to nebylo úplně nic moc. Takže doporučuji zbavit se komplet starého laku. Není to žádná velká práce, je to spíš otrava, jsou na to chemické prostředky, pokud prostě to nechcete dělat mechanicky, kdy ta barva se opravdu na tom rozpustí a v podstatě vám z toho steče dolů. Samozřejmě je potřeba ten povrch potom odmastit, zbavit těch chemických nečistot, samozřejmě zbrousit, zbavit těch mechanických nečistot, jo, antistatickou utěrkou pořádně otřít, aby tam na tom nezůstalo vůbec nic. Musí to být opravdu dokonale připravený, protože jinak ten lak bude za prvý vám dělat věci, které nechcete, a za druhý to bude vypadat prostě ještě hůř. Když máte tohle hotový, tak někteří z vás asi použijou plnič. Já si přiznám, že jsem ho nepoužil, jo. Za prvý jsem s ním v životě nedělal a za druhý prostě, když občas takhle zkouším jako něco brousit do hladka, tak to spíš jako dopadá blbě. Takže jsem se spíš soustředil na to, abych zbrousil a vyleštil hodně dobře ten kovový povrch. Na to jsem dal klasický primer, dvě vrstvy. Tady u toho, oni ty díly jsou malý a je opravdu potřeba dělat ty vrstvy tenký. Fakt strašně jednoduše, když to budete dělat ze spreje, prostě z plechovky, jako jsem to dělal já, tak opravdu velmi jednoduše dojde ke stékání. No a když máte ten primer pořádně zasklej, tak začíná ta sranda s tím lakováním té candy barvy. V podstatě jako první nanášíte základovou barvu, což mi v případě byla černá. Zase dvě vrstvičky, takže už jsem na čtyřech vrstvičkách oproti jedné, která tam byla původně. Že opravdu je potřeba to dělat tenký, protože tady u toho modelu nejsou mezery mezi těma dílama v rámci prostě milimetrů, jako je to u velkého auta. Ty mezírky jsou tam opravdu malý a ty díly vám pak musí pasovat. Takže já jsem pak šel teda dvěma tenkýma vrstvama černý základový barvy, a protože potřebujeme ty candy barvy, která je v podstatě průhledná, dát nějaký ten podkladový lesk, od který se bude to světlo odrážet, jo, a to právě ten lesk způsobuje, že to světlo vám jde dovnitř, projde tou candy barvu, odrazí se od toho odrazivého povrchu a jde prostě zpátky, takže jsou tam dva průchody, proto vlastně ta barva je taková jasná. Já jsem zvolil zlatou Solar Gold, na obrázcích mi připadala taková opravdu docela zajímavá, ne taková úplně typicky zlatá, ale taková zvláštní, hodně leskla, takže jsem si říkal, že by to mohlo být dobrý. Některý z vás třeba zvolí takovou tu klasickou stříbrnou. Já tradičně jsem šel prostě tou cestou to udělat trošku divně, prostě, takže jsem šel do toho Solar Goldu. A zase týhle barvy, tak dvě vrstvy. Takže to už jsme na šesti vrstvách laků v podstatě a přichází řada na tu candy barvu. Tý jsem dával tři vrstvy, je to v podstatě i pro ní doporučený, protože opravdu je potřeba těma vrstvama doladit tu sytost a tak, a zrovna ta červená třeba, tak tam jsem se nachytal opravdu hodně, protože ještě jak je to průhledný, tak opravdu člověk má pocit, že tam nic nedal, a tak prostě trošičku přitlačí a najednou hned prostě vám to někde začne stejkat, protože jste toho tam dali moc, aniž byste o tom věděli. Takže to byly tři vrstvy candy laku, takže dohromady devět, ale i nakonec s těma jsem se popral. A nakonec, ku podivu, největší problém pro mě byl vlastně závěrečný lesklej průhledný lak. Jo. To jsem dával dvě vrstvy, takže v podstatě celkem 11 vrstev proti jedné, která tam byla. A musím říct, že tady s tím jsem měl opravdu největší problém, abych toho tam nedal moc. Jo, proto to je vidět na tom modelu, že ten lak není úplně perfektní, to já budu muset ještě rozlištit, protože toho lesklýho laku, tak opravdu, když se toho tam dá hodně, tak mě to strašně blbě zasychalo, udělalo mi to tam opravdu velkou vrstvu, protože ten lak je takový relativně hutný, jo. Takže tady s tím jsem taky hodně válčil. Takže proto je ten lak takový ne úplně dokonalý, já říkám, ještě to budu pořádně leštit hezky do hladka, snad to bude parádní.
Jinak všechno vybavení tady na to, tak jsem bral od české firmy PM Colors, se kterýma to bylo úplně v pohodě. Komunikace, posílání, úplně všechno, ty produkty byly podle mě opravdu kvalitní a neměl jsem s tím absolutně žádný problém. Schválně, hoďte mi do komentářů, kolik z vás už se pustilo do nějaký takovýhle větší úpravy barvy toho auta. Opravdu mě to zajímá a určitě mi posílejte výsledky, jak to dopadlo. A já myslím, že to klakovací v SUVce stačilo víc než dost a jdem zpátky pokračovat v té stavbě. Tak a v první řadě, já si sem hodím útěrku takhle pod to, protože se o ten lak fakt bojím. A jako první tam nainstalujeme tady to boží kobří logo. Je fakt úplně luxusní, škoda, je tak mrňavý, že to asi nevidíte pořádně. Ale to mi přijde takhle sem. Tak, paráda. A z druhé strany jedním rutem tam přichytím. Tak, super, krása, fakt krása. A jako další krok, tak teď nevím, co je to za klíčku. Není to klíčka, je to osvětlení z PZ-ky. Takže to tam jenom takhle nacvaknu. Tak, jo, ta candy barva je trošičku tlustější než ten původní lak, takže mi to jde trošičku hůř. A poslední už je teda ta klička toho zavazadelníku, takže tu tam taky jenom takhle zlomím, výborně. Tak, to nevadí, protože máme sekundové lepidlo a za chvilku to přilepíme. Tak, klíčku jsem opravil, ještě jsem to trošku zamásl liquid chromem, aby tam nebyl vidět ten spoj, je úplně v pohodě. A vyděsil jsem se teda pěkně a jdem se teda pustit dál do čísla 70. Tak a v čísle 70 máme další díly, takhle k tomu zavazadlovýmu, nebo k tomu výku toho zavazadlového prostoru. Tak zase dva druhy spojovacího materiálu, takže nebudu frajeřit a nechám si ty pytlíčky od toho, abych poznal, co je co. Tak připravím si to, trošku si tu uklidím a jdem na to. Tak udělám si tady takhle místo. A jako první, tak mě čekají tady ty kovové závěsy vlastně toho kufru, který mi přijdou takhle sem. Takže já si to tam dám a připravím si dva šrouby 0,5. A oba dva tam takhle napevno přišroubuju. Tak. Super, to bychom měli. A teď přijde na řadu tady ta parádní kubří registrační značka, která mi takhle přijde sem. Tam pak nějak ještě dám a dvěma vrutama jí tam vnitřkem přidělám. Tak, super. Paráda, to bychom měli. Tohle mi zbylo a takhle to máme. Tak, dám si to stranou a vezmu si takhle první dvířka, protože tu máme předposlední číslo 71. Předposlední, pardon. Tak a v něm máme takhle, samozřejmě ty dvířka, jakoby
vnitřek těch dvířek, já úplně nevím, jak to říct, takovýhle detaily, stříbrný a jeden pytlík se super malým spojovacím materiálem, takže už teď se bojím. Tak a v první řadě si vemu ty dvířka a takhle do nich šoupnu ten plastový vnitřek, jo. Mělo by mi to tam zapadnout a na dvou místech právě těma malejma šroubkama. Tak to k sobě připevním, tak. Tak, super, super. A teď si odlumím nebo odříznu tady ty detaily. Možná to bude stačit odlomit, asi jo. Tak, tři si z toho takhle sundám. A jenom to namáčknu takhle ty nejty do vršku těch dvířek. Tak, jo, tam v tom není žádný systém, prostě to tam člověk nacpe. Tak a poslední. Tak, super, super a musím říct, že to opravdu mám moc pěkně. Tak, ale tím jsme s dvířkama ještě neskončili, protože tu teda takhle je předposlední číslo, 72. A v něm plno malých dílků. Ozvlášť bych chtěl vypíchnout, jak strašně malá je tato pružinka. Jsem jako celkem zvědavý, za jak dlouho ji ztratím. Tak máme tu takhle kovový pant těch dveří a v podstatě díly na klíčku od těch dveří. Tak, dva pytlíčky spojovacího materiálu, takže zase si všechno nachystám. Tak, šroubky jsou nepatřičně malý opět, takže jdeme na to. Tak, a vemu si tady tu stříbrnou krabičku té kličky. Vemu si samotnou tu strašlivě malou kličku a na takovej tady výstupek nasadím tu pružinku. Nebo se jakou to budu pokoušet. Tak budu předstírat, že se mi to asi povedlo. A se radši kouknu do návodu. Tak a celý to takhle zasadím do toho pouzdra. Jo, ono to zatím drží fakt jako blbě. Asi taky proto, že tam tu pružinku nemám nareženou úplně jako dobře. Jakože celou. Tak, teď to bude lepší. Tak, jo, tohle vypadá líp. A vemu si vrut 15 s takovou plochou hlavou a ten by mi takhle do toho pouzdra tu kličku měl upevnit. Že se asi nejspíš i stalo a takhle. Se mi možná bude jako pohybovat. Jo, super, super. Je potřeba to teda neutahovat ten šroub jako úplně do mrtva. Ale aby tam byl ten pohyb umožněný. Je to plastový přece jenom tak, aby se to jako nezlomilo.
Tak. No. A teď si asi takhle přitáhnu ty dvířka. A jdeme sem takhle umístit ten pant. Jo. Budu ho tam dávat takhle tu delší částí. Tak, aby mi to mířilo k těm dvířkům. A přišroubuju to tam právě tím druhým typem těch šroubů. Tak, super. Jsme měli jeden a jdeme takhle na druhý. A teď teda koukám, jestli jsem to tam nedal obráceně. A zdá se, že dal. Jenom bacha, opravdu koukejte důkladně na ten návod. Jak je tu všechno černý, tak to tam není úplně dobře vidět. Tak. Super, to bychom měli. A ten pant takhle zakryju tady tím jenom černým plastovým kouskem, jenom se tam takhle nacvakne a tím jako to končí. A poslední věc, která se tam taky jenom nacvakne, je takhle ta krabička právě s tou kličkou. Tam jde takhle. Takhle sem. Takže takhle to potom vypadají ty dvířka. Tak. Tak. Paráda. Paráda, to bychom měli a máme tu poslední číslo. A poslední dvířka. Číslo 73. V něm v podstatě zopakujeme úplně jedna ku jedný to, co bylo v tom čísle 71. Takže já si rovnou takhle připravím tady ty nitky. Tak, zase spojovací materiál a jdeme rovnou na to. Jedno. Druhý. Tak to bychom měli. A teď takhle ty detaily nahoru do těch dvířek. Tak. Takhle to máme. A tím máme hotovej pek číslo 9. Takže já doufám, že se vám moje červená úprava líbí. Protože mě je hrozně, je to asi opravdu moje nejoblíbenější barva. A tady takhle máme v podstatě to, co jsme dneska udělali. We'll be right back.
Tak máme hotovo a musím říct, že tenhle pek teda opravdu žádná velká divočina nebyla. Je super, že jsme tam dali to řízení, to bylo fakt fajn, jo, ale ten zbytek úplně těch dílů opravdu nebylo až za stolik, takže ten pek tentokrát jako neklamal tělem, ale opravdu nevypadal velký a ani ve výsledku zas tak velký nebyl. Jak jste viděli, tak jsem tam měl pár problémů, zejména zlomenou kličku. Zase došlo k tomu, že co vždycky upozorňuji v těch videích a teď jsem se na to sám nachytal, že ten stříbrný nebo ten chromový plast tak je opravdu strašně, strašně křehký. Jo. Platí to u všech modelů. Zatím jsem nenašel žádný, kdyby ten plast byl opravdu jako pevný, strašně lehce se láme. Naštěstí se mi povedlo to slepit. Jak jsem říkal, liquid chromem jsem ten spoj potom zamás a myslím si, že tím, jak je to malý díl, že absolutně není poznat, že by s tím byl nějaký problém. Každopádně pro tenhle model chystám ještě nějaký další menší modifikace, ne tak razantní, jako je ta změna toho laku, tak doufám, že to stihnu do té doby, než budu točit pack 10. Já opravdu doufám, že se vám tohle video líbilo a jestli jo, budu strašně moc rád, když mu dáte palec nahoru. A taky samozřejmě, když necháte komentář, ať už k tomu, o čem jsme se bavili v té pauze uprostřed toho stavění, jestli už jste na nějakém modelu měnili takhle komplet lak celý karosérie, nebo jestli o tom přemýšlíte a u jakýho, na jakou barvu a tak jo, co budete používat, prostě cokoliv. A samozřejmě, taky budu strašně moc rád za rady od někoho, kdo s tímhle má větší zkušenosti, jo, než já, ohledně toho lakování, zejména takových malých drobných dílků. A taky doufám, že k výsledku mý práce budete schovývaví a dáte tomuhle videu palec nahoru, protože jakmile s tou změnou laku jednou začnete, tak už prostě není cesty zpátky a člověk do toho musí jít a snažit se, aby to vypadalo co nejlíp. Tak doufám, že když už nevýsledek, tak aspoň odvahu takhle oceníte tím palcem nahoru. A samozřejmě budu moc rád, když kliknete na odběr a taky na zvoneček, protože vám neuteče žádný další video, třeba video s tím, kdy uvidíte celé to tělo vlastně nastříkaný tou Candy Apple Red barvou, jo, anebo i pokračování nějakých dalších videí. A jak už jsem říkal, tak když kliknete na odběr, tak je to pro mě ta nejlepší motivace, protože vidím, že vás ty videa zajímají a chcete o nich být informovaný vždycky hned, jak vyjdou a to je opravdu super. Každopádně to už je pro dnešek opravdu všechno. Díky moc za váš čas, že jste ho věnovali sledování právě mýho videa a budu se na vás zase brzo těšit.